Pondělí krátce před 8 hodinou večerní došlo na silnici z Častolovic do Rychnova nad Kněžnou u Lokotu k nehodě starší škodovky. Vozidlo po průjezdu pravotočivou zatáčkou na horizontu skončilo v příkopu. Jeho řidič zřejmě po nárazu z auta vypadl předním sklem. Řidič dle těch prvotních informací s největší pravděpodobností dostal smyk mimo vozovku, vypadl čelním sklem. Podle očitých svědků, kteří byli u nehody jako první, muž s nimi po celou dobu komunikoval. Zraněn měl být v oblasti hlavy. Na místo okamžitě vjeli záchranáři spolu s hasiči a povolán byl také vrtulník letecké záchranné služby. Přiletěl pro něj vrtulník, který ho transportoval s blíže neurčeným zraněním do fakultní nemocnice v Hradci Králové. Podle prvotních informací, které na místě prošetřovali policisté a jak také zpravodajskému portálu Orlický.net později potvrdila policejní mluvčí, muž před jízdou zřejmě nepožil alkoholické nápoje. Výsledky testu měly být negativní. David Langer, Orlický.net.